Tady zdravím lidi, já jsem Alex a vítám vás u dnešního videa a dneska, jak jste si mohli všimnout z názvu videa a možná i z mých storíček na Instagramu, dneska si zahraju hru s názvem Case Animatronics, kterou jste si odhlasovali, že ji chcete. Mě to jen tak napadlo tady tuhle hru, pokud znáte FNAFko, tak možná znáte i tady tuhle tu hru. A pokud ji neznáte a nevíte, o co tu jde, je to vlastně hororová hra. Ty vole, já se nedokážu vyjádřit, to je hrozný. No prostě, musíme tady chodit po nějakých kancelářích a budeme muset různě plnit úkoly a mezi tím se nás bude snažit nějaká železná věc, co mi připomíná nějakýho železného čokla, nějaký takový animatronika jsem v životě neviděl. No nic, každopádně, já to asi nebudu muset nějak dál zdržovat a můžeme se vrhnout na samotnou hru a doufám, že nebudu muset umřít tak debilní smrti, jako jsem umřel předtím. Jdeme na to. Ano, na sluchátkách, fajn. A teďka nebudu takovej debil, abych nepřeskočil tu cutscénu. Co to je? Dílí. Tak se tam jdem podívat? Co, už se můžu hýbat. Dobrý, vezmeme baterku. Posvítíme si. OK, tablet. No, a co jako? No tady je, no. Vem ho. Zapni ho. A podívej se dovnitř. Oh. Je tu někdo? Na kamerách? Už tady někdo chodí? Oh shit. OK, musíme to jít zkontrolovat. Oh. A někdo vypl světlo. B7, OK. A já už očividně vím, co se tady bude dít. Já už to vím. Já už to znám. Já už jsem tuhle hru viděl hodněkrát, ano, tady dveře jsou zamčené. A musíme najít místnost a očividně tam nahodit pojistky, no. A tady je otevřeno, výborně. Výborně. Sem jsme nechtěli za panem policejním náčelníkem, já potřebuju jít do místnosti, kde je elektřina. Otevři se. Čekej. Otevři. No. Ale kde je ta místnost? Mě to vždycky dělá strašný problém najít tu místnost. Oh, co to se mi jenom zdálo asi. Shit. Oh, shit. No, fajn. Oh. Co to? Já potřebuji najít tu místnost. Jo, a tohle je ta věc, která nás tady bude chtít zabít. Ale, hezky tu zůstaň, čokle. Já tady musím nejdřív něco udělat, až potom mě můžeš nahánět a pak potom se můžeš snažit mě zabít. Teďka ještě nemůžeš. Teďka na mě ještě nemůžeš. Až tady teďka nahodím ty pojistky, tak teprve mě zabiješ, nebo budeš mě chtít zabít, netuším. Počkat. Aha. Tak jo. A teďka přesně vím, co se stane, pokud se nepletu. Nahodím pojistky. Teď nahodím pojistky. A ono mě to zabije. Že jo? Mám pravdu. O cože ne? No jasně, že jo. Svině, já jsem to věděl. Já jsem to už viděl, tu hru. A je mi jedno, že vám to tady vyspoileruju celý prostě. To byl špatný sen, ano. To se mi jenom zdálo. A zase zvoní telefon, nádhera. Kdo mi volá teďka v noci, já jsem v práci, neotravuj. No co chceš? No a co jako? Nevím, kdo seš, nepamatuju si na tebe, hochu. Jo.
To teda jo, oh. Pane bože, už zase. Nejhorší je, že až teďka nahodím ty pojistky, tak já nevím, kam mám jít. Já nevím, jak se před tou věcí mám schovat, víš co? Já jsem se chtěl schovat do těch šaten, jenomže... Ty šatny... Nejdou otevřít, nebo prostě nešlo se mi do nich schovat, já to prostě... Nechápu, takže já si teďka musím dobře rozmyslet, kam půjdu. Jestli byste chtěli druhý pokračování z téhletý hry, tak mi to rozhodně můžete napsat do komentářů, nebo mi prostě dejte jenom like, nebo prostě cokoliv, ale... Chuj, já nevím, jestli tohle má vůbec cenu, protože ta věc mě prostě vždycky zabije. Vždycky. Já se třeba musím ještě podívat třeba na nějakou hru, Už dlouho jsem se na to nekoukal, takže nevím přesně, co tady... Jako vím, o co tady jde, ale nevím, jako, jak se před tou věcí mám schovávat, jak se před ní mám bránit, víš co, aby mě to prostě jen tak snadno nezabilo. Oh shit, počkat, tak... Jo. No tak to je nějaká mimo místnost tohleto, tady jsem se fakt jako dostat nechtěl, já potřebuji jít... Do toho... Abych zapl tu elektřinu, že jo? Potřebuji najít elektrickou místnost. Dám čeno. Počkat. Já bych řekl, že ta Oh, shit. Ta hra je tak nepříjemná už jenom těma zvukama, co tady je. A tím, jak to jakože vypadá. Co tady? Taky zamčeno. Potřebujeme nějaký klíč, který nemám. Tady jsem zase jako kde? Prostě já se tady nedokážu zorientovat, tady v té hře zase mi blbne světlo, abych se bál, co tady bude nějaký přízrak, teďka na mě, ta věc mě ještě nemůže zabít, takže... Dám teďka nejtěžší heslo, který by tady asi tak mohlo být. Správně. Počkej. Počkat, to bylo minulou hru tohle heslo, OK. Škoda, to změnili, protože abych si ho zapamatoval. Tak ale, kam mám jít? Kde ta blbá místnost? Já jsem zapomněl, kde je. Ten pes mi to určitě neřekne. Ten pes je, myslím, tady někde, ne? Tady je ten čokl, odpornej, hnusnej, který nás tebe fotí, takový tlustej celkem, nějaký dobře vyžraný. A tady je ten kód. 9215, dobře. 9215, to si budu pamatovat, fajn, jdeme k těm dveřím napsat kód. Sem, ne? Nebo počkat. Nebo sem? Ne. Já už si to nepamatuju, jdi do prdele. Svině jedna, hnusná, odporná. Počkej, jak teďka jsem zapomněl ten kód? Nebo počkej. 9215. Počkej, bylo to 9215, že jo? 92. A 15. Jo. A co teď? No. Ne, teď zase budu muset dělat tohle, já nechci, ta věc po mně zase půjde, proč? Ne, já nechci. Ty blbý pojistky zapínat. Fajn. Teď mě to zabije, ne? Dělej. A už se to nahodilo, ne? Ještě, takže... Oh, mám, OK. Odpověz. Já vím. Teďka, až zvednu ten podělaný telefon, tak teprve začíná hra, kámo. Teprve teď začíná hra. Ne, nemám to rád. Ono to miluje absolutely, si hrát se mnou jako. Běž si hrát někam do dětského koutku, já si tady s tebou hrát nechci. A budu utíkat tudy. Já nevím, kam mám jít, ale. Můžu si čupnout? Ne, ono to jde sem. Já nevím, kam mám jít. Tady je to mák v prdeli. Ono to sem jde. Já nechci. Řekněte mi, co mám dělat?
Teď by mě to nemělo vidět, ne? Ne. Ještě ne. Prosím, já jsem teprve začal. No tak je po mně asi. Okej. Můžete mi vysvětlit, jak jsem tak asi měl přežít, když tam byla jediná cesta, kde se nedalo nikde schovat. A do těch blbých skříní už jsem to tak zkoušel ještě předtím, než jsem začal natáčet tohleto video. A nešlo mi to. Prostě mi to nešlo. A umřel jsem. Zase. Tak fajn. Dobře. Tak. Další skvělá reklama, nádhera, milujeme reklamy. Úplně to nesnáším, tady tohleto. Ty vole. Přeskočit. Toto na té hře je asi nejvíc děsivý. Já si nechci kupovat žádnou zde... Idioti. Koupili, že já si žádnou vaši... kupovat nebudu. A stahovat už vůbec, ani kdyby to bylo zdarma, kdyby se mi za to zaplatili, tak se to stejně nestáhnu. Load game. Já chci load game. Já nechci new game. Vole. Tak... Já na to mačkám, nebo jako co? Já se musím podívat na nějaký tutoriál, jak tohle, jak tuhle hru hrát, abych příště tady nebyl za takovýho d***, jak jsem teď. Ale prostě, řekněte mi, kam jsem se měl schovat. Tam prostě nebylo kam utíct. Já jsem neměl šanci. A tady se nemůžeš ani skrčit, ani nic, prostě ta věc tě stejně najde. Tady prostě není úniku. No nic, tady bych to asi ukončil. Každopádně, pokud se vám video líbilo, můžete dát samozřejmě like, odběr a napsat mi, jestli byste chtěli pokračování na tomhle kanále. Další díl tady z této hry, tentokrát už bych se třeba naučil, jak se to hraje, protože teď se asi půjdu podívat na nějaký tutoriál nebo na to, jak se to má správně hrát, protože nechci další díl dělat tady to stejné, co jsem dělal teď, protože jsem tu hru absolutně nevěděl, co tam mám dělat a vypadalo to, jak to vypadalo, každopádně hned jsem umřel, že jo. No nic, to by bylo všechno, já se s vámi loučím a zase někdy příště. Ovex, zdarec.